Čau, sleduješ další díl Lukáš Káru, já tě zdravím z krásného, zasněženého Švédska, kam nás Škodovka pozvala otestovat jejich čtyřkolky na zasněžený a zamrzlý jezero, což jsem nikdy nezažil, já se úplně neskutečně těším. Záměrně říkám nás, protože pozval samozřejmě i Matese, ale Matese dal přednost před tím ježděním rodinný dovolený, takže tady dneska budu jenom já, tak tím pádem se omlouvám za sníženou kvalitu přednesu, ale zkusím tady něco vymyslet, protože takovýhle ježdění člověk nezažívá každý den a já se na to strašně těším, takže doufám, že už nás sem brzy pustí a máme tady what? Skvělý, fakt se hrozně těším. Měli jsme nějaký úvod, nějaký slalom, seznámení se s autama, protože mají hřeby, je tady, jak teď vidíte, je docela vody, tak jsme si to projeli, různě jsme se s tím seznámili a teď máme v podstatě 2 hodinky volného ježdění, což je jako neskutečný. Tady máme celkem 3 tratě. Jedna je švédská kytara, tomu říká. Je to prostě ve tvaru kytary, je to takový technický na učení skandinávského fliku, to jsem pochopil. Pak je tady tadle, dlouhá. Tam mě tolik nebaví, protože je docela rychlá a člověk tady s tím jako moc hrát nemůže, respektive s mýma zkušenostmi je to docela těžký. A část je pod vodou, což je skvělý, teď do toho akorát vyjíždíme, protože tady je 30 až 50 cm ledu, říkali. Ale na některých místech, jak to prostě na to nasněží, pak zasvítí sluníčko, tak odstaje a pak tady jsou takovýhle louže obrovský. Je to, já nevím, minimálně 20 cm vody a je to na ten pocit strachu, že člověk je na ledu nad vodou docela divný, protože má furt pocit, že by se měl každou chvíli někam propadnout, ale prej je to naprosto normálně, co to nebojíme, jen máme zpomalit, aby jsme tady neničili auta a to je celý. Pak je tady ještě 3. trať, která mě baví se všeho nejvíce, poměrně krátká, má jako třeba 500 metrů, víc to nebude, ale je technická a tam je největší sranda. Často na takových novinářských akcích bývá to, že sice ten program vypadá zábavně, ale reálně úplně není, protože je to vlastně jako na všechny lidi dělaný, to není úplně jako, nechci říct na řidiče, ale je to jako, že se ukazují ty auta, máš se kam pojít na vyhlídku a není to moc pomořízení a není tam nikdy moc času ani natáčet, ani se pobavit, ale ten dneska je to jako super, máme tady přímo čistý 2 hodiny ježdění bez instruktorů, samozřejmě můžeme jako oslovit, že budeme potřeba pomoct, ale nemusíme a nikdo nám do toho nekecá, jak se soustředím na mluvení, tak se nestředím na jízdu a trochu tady brzdím, tak musím zrychlit. Takže za mě je to zatím asi nejlepší jako novinářský výlet, který jsem zažil. Říkali nám, že si můžeme vzít jakýkoliv auto, půjčit si, jenže problém je v tom, že si každý našel to své oblíbené a už toho nechce zbavit. Takže já jsem tady vyfasoval Superba v dieslu, i když bych si rád vyzkoušel něco jiného, tak doufám, že se ta příležitost ještě jako neskytne. Ale každopádně i takhle je to super, už tady drandím nějakých 50 minut sám v autě, nikdo tě neomezuje. To teda velký bravo Škodovko. Vyzkoušel jsem si Enyaqa a myslel jsem si, jak bude nejlepší tady, ale nějak mi to s tím prostě vůbec nešlo a nebavilo. Schodili jsme se s Muldixem, že tam to toho kecá strašně moc věcí a kazí to z toho trochu tu zábavu na jako dneska. Jinak je to super auto, ale na tohle to bych si ho rozhodně nevybral. A vlastně čím starší Škodovka, tím lepší, protože do toho ty systémy co nejméně kecají. Když se tady člověk jako vypne, ale ono se to úplně samozřejmě klasicky nevypne, no.
zábavnější. Já budu se možná trošku opakovat. Minule jsem říkal, že jsem nečekal, že s Chargem bude jezdit bokem koukat okýnkama, tak já jsem asi úplně nečekal, že budu někde sedět v dieselém Superbu koukat okýnkama ven. To je docela vtipný. Možnost se svíst v rallykáře na tomhletom ledovém okruhu a ty pič. Sedět v rallykáře samo o sobě je jako zážitek, ale sedět v rallykáře prostřed ledového koryta, no, sněžního koryta, jak byl přesnej, je ještě jako druhý, no, vyšší level. Fakt jsem si to užil, dnešní den byl hustej. Jak vidíte, tak nám už zapadá sluníčko. To neznamená, že je pozdě, je 12, jsou tady krátký dny. To je na oběd a pak máme jižní s instruktorami, jsem taky zvědavej, jak tomu budou dávat. Ty mají trvalý vyplý ESPčko, větší hřeby, takže by to měla být taky sranda, ale s relikárou to asi úplně porovnat nebude. Trochu jsem to tady učesal, ale to k tomu patří. Ve zpětném zasádku vidím dobrou spršku sněhu. Je takovej úplně nedůležitý, ale srandovní údaj je průměrná spotřeba, jelikož tady samozřejmě 90% času bavím na dvojku a vytáčím to, tak spotřeba je 21,5 litru od té doby, co jsem to nastartoval. Vím, že to je extrémně nedůležitý údaj, protože člověk baví, tak na to nekouká, ale spíš na tom chci ilustrovat to, když se mě někdo zeptá v mém chargeru, kolik mi to žere, a mu řeknu, hele, no víš, ono záleží, jak se tomu chováš. A je to vlastně, to platí pro všechny auta. Jenom ten velký motor si prostě vezme větší raketu, no, potom když mu dáš. Naše ježení na sněhu se blíží ke konci, což mě velmi mrzí, protože jsem si to fakt mega užil a rád bych to někdy zopakoval, takže děkuju ještě Škodovce, že nás sem pozvala, bohužel Matěj, užil jsem si to sám. Na závěr bych vás rád pozval na naše Hero Hero, kde dáváme spoustu matrošek, které tady nenajdete, dáme tam spoustu třeba soutěží. Náš podcast máte sem Hovory s Káry, můj workshop tam najdete, srazy s fanouškama, je tam toho spoustu. Takže kdyby vás to zajímalo, tak tam mrkněte. Já se tím s vámi loučím. Díky, že jste se koukali a vidíme se zase někdy. Čau.